Tak a teď bys Káťa mohla povídat Víťovi, jak by tady bylo hezké žít. Víťo, tady by ale bylo hezké žít, co? Ta příroda, ta zima, ty dlouhé cesty domů a do práce, nádhera. To děláš pro toho kameramana, jo? Jo, jo. A vy do toho nesmíte mluvit. To je spontánní. A tady budeme žít, kočenko. To by bylo krásné, přírodní materiál, snadno opravitelné, v zimě zatopíš. Advertising in the skies for people like us.